není nic, co bys mohl vidět tam venku, ve světě, tam venku. Není nic, co by ses mohl naučit tam venku. Není tam pro tebe nic tam venku, není pro tebe tam nic potřeba dělat tam venku, ve světě. Není potřeba nic dělat, není ani možný nic dělat tam venku ve světě. To nejsi ty, kdo to dělá. Ne ty jako individualita, jako ten pocit já, ty jako osoba. Ty to neděláš. To je jenom takový pocit, že já dělám něco ve světě tam venku, já dělám změnu tam venku a já jsem důležitá. A je to důležitý, to, co dělám tam venku. Měním tím svět. To neděláš ty. Není potřeba tam nic dělat. Je to nekonečná inteligence. Kreativní, která tvoří. Pořád, pořád, pořád. Bez tebe. To nejsi ty, kdo něco dělá. To se pořád jenom děje. Pořád se to děje tak, jak se to děje. Bez jakýkoliv potřeby. Ta nekonečná inteligence nepotřebuje. Je tvůrčí, nepotřebuje nikoho, aby tomu uvěřil, aby něco dělal, aby důvěřoval. Nic z toho není potřeba. To, co to je, kreativní nekonečná inteligence, to tvoří. Pořád, pořád. Nikdy to nebylo jinak. To neděláš ty jako individualita. Jako ten pocit já, jako oddělená nějaká částka nebo součástka, která si tady něco tvoří, šolichá na svém písečku, ve své bublince, něco tvoří a přináší nějaký přínos světu tam venku a je to důležitý. Je to mnohem jednodušší. Je to stvárnění jednoho ducha neustále. A nic mezi sebou nemá souvislost. Nic, co se děje, nemá souvislost s tím, co se bude dít, ani s tím, co se dělo. Nejsou tam mezi tím žádné souvislosti. Do souvislostí to může dávat jenom zdánlivý někdo. Mozek. Příběh mozku. Musí to být uloženo v nějaké paměti někoho. Tebe, tvojí paměti, že takhle se to stalo, proto aby se to stalo takhle. To jsou programy. To jsou přesvědčení. To není funkční. Nikdy to nefungovalo, to byl sen. Jenom sen. Se zdálo, že se něco dělo pro něco. A někam to vedlo. Kdo by si to pamatoval? Někdo by si to musel pamatovat. Někdo by to musel říct. Ano, je to tak. Nikdo v tom nehraje žádnou roli. To nejsi ty, kdo potřebuje věci dávat do souvislosti. Teda seš ty, ale to, co to je, ta nekonečná inteligence nepotřebuje dávat věci do souvislosti. Je to již poznané, již všechno viděno, již dokonalé. Nic se nezdá, jenom se to děje. Jenom tak, jako tyhle slova. Jako všechno. Každý pohyb. To neděláš ty. Ani se na to nedíváš. Nikdy si v tom nehrál žádnou roli jako individualita. Není potřeba nic udělat. Nic. Je to jenom takový, jaký to je. Vždycky bylo.